A vydáš mi čárinky, jak se jí pohlídáš. Pošli mi čárinku, jo? Pojď čárinku. Heda, koupi, koupi. Pošli mi čárinku. Jde, kop, kop. Čári. Pošli mi čárinku. Tak jít za bráku, jo? Mati, mati, pomalu. Ty děláš? On je ptáček. No a ty se tě předvádíš, že? Ty děláš. Je tam ptáček? Ty děláš. Kde je táta, Šári? Kde je táta? Kde je táta? Ty pápa, Šári. Dáme pápa. Pápa, Šári. Pápa. Kde je táta? Pápa, Šári. Kde je táta? Pápa. Pápa.